Vy máte v zoo teď velmi významnou událost. Narodila se dvě mláďata Tigra malajského. Ale vy jste prohlásil už několikrát, uh že to ale není nic jistého, jak to bude dál. No, Můžete to vysvětlit? Je to přesně tak. Je to radost i starost. A ta starost větší než v jiných případech, protože je třeba zdůraznit, že ta mláďata zrovna tygra Malajského, tohoto podruhu, jsou velmi vzácná a jejich odchovy jsou naprosto výjimečné. Ale proč? Čili, čili my jsme, tak jednak těch tygrů je velmi málo v chovech a je, je velice problematické také spojit ty páry, vytvořit ty páry, protože v případě tohoto podruhu tigra ti samci jsou velmi agresivní. A já když se vrátím do historie toho našeho snažení, které teď vrcholí vlastně po deseti letech, tak, tak je potřeba si připomenout, že jsme měli samce kaviho, samce tygra malajského, který banyu, tu matku nynějších, nynějších koťat, bez mála zabil. A jiný z tygrů, kterého jsme měli, z tygrů malajských, tak naopak jedna ta samice byla zabita Olé, v jiné to, zoologické zahradě. Ano, tam prostě ta agresivita je taková, že skutečně ten samec tu samici může zabít. A proč Čili... je tak agresivní, když jde o sex? No, Mezi to, na to existuje řada, řada hypotéz, určitě v tom, v nějakou roli hrají ty podmínky, že jsou ta zvířata v lidské péči nejsou v přírodě. Dokonce, jak si kolega Pavel Brandl, kurátor našeho chovu, se domnívá, že možná by takové chování se mohlo projevovat i u dalších podruhů tygra, ale ty, že už jsou v lidské péči po tolik generací, že jak si to, to chování bylo utlumeno. Ale popravdě, nikdo pořádně neví. Nicméně musíme to brát jako fakt. Čili první problém, že těch tygrů je velmi, velmi málo. Druhý problém, že tedy se Namci jsou často nespojitelní se samicemi, že je mohou zabít, nebo jak si preventivně ta zvířata musí být pak oddělená a tím veškeré snažení končí. A to a mu... se mu nemůže odebrat to semeno. K tomu se dostanu. K tomu se dostanu. Čili jak si, když, když nemůžete ten pár vytvořit, tak buď musíte schánět jiného samce, což samozřejmě trvá a musí si ta zvířata zvyknout na to prostředí a podobně. A nebo ano, dělali jsme u nás i pokusy s umělým oplodněním, bohužel, byly zcela neúspěšné. Ne. Čili to je také u těch tygrů komplikované. No a teď ta koťátka. No a teď ta koťátka, když už se narodí, tak Bania už letos jednou porodila. A ta mláďata byla příliš malá a Bania se o ně nedokázala pořádně starat. Čili jak si máme prvorodičku, která už je jaksi ne v úplně optimálním věku, a máme starost o to, jednak, aby byla života schopná ta koťata a jednak, aby se o ně postarala. Čili vidíte, že tady bylo tolik jaksi prahů, které je nutné překročit. My jsme předtím téměř posledním, Bania se o ně stará dobře, alespoň zatím. Jedno z těch koťat, ta samečka je tedy velmi malá, podměrečná, bych řekl. Má i teď v, v deseti dnech věku hmotnost, jakou měla mít při narození. Ten sameček je, ten sameček je tedy větší, silnější. Uvidíme, uvidíme, jak to dopadne. Ale skutečně to tedy je velmi, velmi problematické a musíme být velmi opatrní. My z toho důvodu také třeba jsme zavřeli ten pavilon, aby tam měla klid. To se e... chci právě zeptat, jak dlouho bude zavřený ten tak... pavilonšek? Tak on byl zavřený, zase jsme ho otevřeli, protože ona byla s těmi koťaty v porodnici, čili jakoby trošku stranou toho ruchu, ale z okolností včera ta koťata vynesla do, té, do toho expozičního prostoru. Já jsem se tam byl podívat a skutečně, jak si, i když jsem tam byl sám, tak reagovala podrážděně, takže zase ten pavilon buď zavřeme, nebo zavřeme tu část, kde je, kde je ta, ta bania s mláďaty, a teprve po čase bychom tam pustili návštěvníky. Po čase to znamená? No, to to v tuhle chvíli nejsem schopen říct. To záleží na tom, jak, si, jak se ona bude chovat, v jakém stavu budou tam mláďata, jak budou pohyblivá, ale primárně na tom zkrátka, jak ona to ponese. Ale když dnes jsem tam přišel, udělal jsem rychle pár snímků, tak se zvedla, začala byla v tom výstražném postoji takovém, takže, takže zjevně jak si jí nevyhovuje, aby tam, byli, aby tam byly lidé, byť v normální situaci samozřejmě, ta zvířata, včetně bany, jsou zvyklá na to, že tam procházejí davy. Kolik je v přírodě těch tygrů malajských? On to nikdo pořádně neví, ty poslední údaje hovoří asi o 250 na nejvýš 300 jedincích. Čili skutečně, jak si ta jejich početnost je velmi nízká, jsou kriticky ohroženým poddruhem. Ono je tedy pravda, že těch tygřích podruhů je celá řada. Řada z nich je ohrožených, někteří jako ten tygr malajský jsou kriticky ohrožení, některé ty podruhy, třeba tygr kaspický, ty už byly vyhubeny. Čili obecně ti tygři jsou ve velmi špatné situaci. Když tady ještě mluvím o tom, že to je tedy řada podruhů, tak možná bych mohl zmínit, že tygr malajský byl popsán nebo oddělen od tygra indočínského až v roce 2004 na základě genetických analýz. Současně je potřeba zmínit, že teď probíhá taková diskuse, jestli vůbec to dělení tygrů, tak jak se s ním nyní pracuje, jestli vůbec to je validní, jestli to je platné a jestli ve skutečnosti by měly být rozděleny jenom do takových dvou, respektive tří hlavních skupin. Čili je v tom spousta problémů a otázek a je, všechno aby... se to točí kolem těch mláďat. Hlavní, aby mláďátka vydržela.